Dobrý den, zdravím vás z akademického think tanku IDEA při CERGEI. Rád bych vám stručně představil naši novou studii s názvem Platy učitelů v roce 2020 a výhled. Usne Česko na Vavřínech? Studie IDEA mapují vývoj učitelských platů již od roku 2013 a ta letošní není výjimkou. I letos jdeme nad rámec běžných statistických přehledů, sledujeme učitelské platy v relaci k ostatním platům, tedy relativní mzdy, a analyzujeme vývoj úrovně a variability nadtarifních složek platů. Úroveň učitelských platů spoluurčuje atraktivitu učitelské profese. Atraktivitu vyžaduje nejen potřeba zajištění dostatku učitelů, ale ta umožňuje uplatňovat výběrovost s důrazem na kvalitu práce učitelů. Jde však o velmi dlouhé procesy skrze průběžné příchody a odchody do a z profese. Proto lze dopady učitelských platů na kvalitu práce učitelů vysledovat až s odstupem dlouhých let. Relativní platy učitelů v České republice patřily až do roku 2017-18 k nejnižším v rámci všech zemí EU i několika desítek ekonomicky nejvyspělejších zemí světa OECD. Ostatně nám to ukazuje graf 5. U relativních platů učitelů hraje velkou roli i věk, respektive léta učitelské praxe. A to nám ukazuje obrázek 2. A důležitá je také variabilita platů. Paušalizované platy vedou k platovému nedocenění a nedostatečné motivaci kvalitních učitelů. To zvyšuje riziko jejich odchodu z profese a snižuje zájem o profesi u mladších generací. Jak to je s variabilitou platů, nám ukazuje graf 3. No a důležité jsou také odměny. Úředně se jim říká nadtarifní složky platů. Dlouhé roky byly odměny učitelů abnormálně nízké. Změnilo se za poslední 2 roky něco? To nám ukazuje graf 4. Takže se vraťme na úplný začátek. Platy českých učitelů poslední 3 roky očividně rostly nebývale vysokým tempem, ale z extrémně nízké úrovně. Odkud a kam jsme se díky tomu dostali? Srovnání Česka s vybranými zeměmi nám ukazuje graf 6. Takže na závěr. Udržení dosažené relativní úrovně učitelských platů bude vyžadovat, aby české vlády do budoucna zvyšovaly platy učitelů tempem růstu nominálních mezd v ekonomice. Rozpočtové nároky však budou vyvolávat i platy jiných pedagogických a nepedagogických profesí ve školství, včetně toho vysokého, takže na to nesmíme zapomínat. Toto a mnohem více se dočtete v naší nové studii a najdete ji na web stránce IDEA. Přeji vám inspirativní čtení.